Řekni mi, Honzo, jestli se tam objeví ten obrázek, jo, s tím rytířem. V živém streamu. V živém streamu se nic neděje. Dal jsem začít vysílání, ale já to mám zpožděný, víš, vždycky třeba o minutu. Jasný, no. Už se něco děje. Řekni mi, Honzo, jestli se tam objeví ten obrázek, jo, s tím už tam je. rytířem. Já si musím vypnout sám sebe, abych se neslyšel v tom zpoždění, protože to je psycho. V živém streamu se nic neděje. Dal jsem začít vysílání, ale já to Slyšíme mám sami sebe, takže... zpožděný, víš, vždycky třeba o minutu. Ten Facebook vypni, prosím tě. Už se něco děje. Řekni mi, všechno povypínám. Já si musím vypnout sám sebe, abych se neslyšel v tom zpoždění. Dal jsem začít vysílání, ale já to Slyšíme mám... sami sebe, takže... Charles IV, King of Bohemia and Holy Roman Emperor, had a long and successful reign. The empire he ruled from Prague expanded, and his subjects lived in peace and prosperity. When the emperor died, the whole empire mourned. More than 7,000 people accompanied him on his last procession. The heir to the throne of the flourishing empire was Charles's son, Wenceslas IV, whose father had prepared him for this moment all his life. Já jsem na Discord... Chcete být ve streamu na Discordu? No, tak já vypnu Discorda, jo, ale kde to mám? Frivolous pursuits. He even failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to Teď the to nemůžu Pope. najít, jo, ten. Jako v okno samotný to nemá ten Discord. Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. No, já His se tam nedostanu difficulties do toho mounted Discorda, mi to until vůbec the neukazuje, že nobles, by mohl někde exasperated nepuštěný. by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary. Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself. He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins. Takže pokračujem. Už se nemůžu dočkat. Teďkon jsem v sázaském klášteře a řeším tam nějaký kraviny. Jenom proto, abych si mohl vyzvednout korunku pro jednu slečnu, kterou jsem zapomněl, jak se jmenuje, ale je to nějaká sestřenice Štěpánky, která je nějakou paní na nějakém hradě. Takže mám vyzvednout korunku, aby se mohla uskutečnit svatba podle prostě úplně nejlepších tradic a já byl za největšího borce, že jsem prostě přinesl tu korunku i s tím zeleným vltamínem, který ukradli lapkové a který jsem pozabíjel a tak dále, tak dále, tak dále. Takže skončili jsme tady u Faryho. Koukneme se, co máme za úkol. Trestající kámen. Já se ještě podívám, kolik je hodin, protože příští den večer se mám stavit pro hotovou korunku. Aktuální čas 18:59, takže dneska se vyspím a zítra druhý den večer půjdu pro korunku. Teď jsem na Sázavském klášteře. Ukážu vám, kde je to na mapě. Takže toto je Sázavský klášter. Léta pádně 1403 je rozestavěný, jak vidíte. Za chvilku vám ho ukážu ve 3D. A ten Sázavský klášter je úplně na kraji vlastně mapy, by se dalo říct. Ale Sázava je nádherná, už v té době byla.
v roce 1984 jsem tam byl na dovolený, bylo to tam pěkný, ale přece jenom roku 1403 je to asi úplně o něčem jiném. Tak se podívejte, takhle se staví sázavský klášter. Podívejte se například na ten jeřáb, který se mimochodem používal i u stavby Karlova mostu, který stavěl vládce, který vládl před panovníkem, který vládne teď, což je Václav IV. A to byl Karel IV. Otec vlasti. Tak toto je můj kůň, to je můj Rozinanta. Ale zase jim sežeru guláš, zase nic ani nezbyde. Děkuju. Takže nějaký ty úkoly. Jo, Žofie se jmenuje. Tak co tady máme? Učení zeme nespadlo, dluhy se mají platit, trestající kámen. Na stavbě sázavského kostela, tak ne klášter, ale kostel, se stala nehoda kvůli špatnému kamení. V Talmbergském lomu, odkud kamení pochází, se bojí, že jim to pokazí jméno. Promluv si s huťmistrem o místě neštěstí. No tak jdeme se podívat, a kde pak to máme, kde nám to označuje na mapě. Vidím velký prd. Kde pak je huťmistr? Zkusíme. Teda to mám označené teďko na Ačko červené. Tady kousek někde. No pak to je. To je like Eliáš. Já mám jít huťmistra. Že vy tady. Ty brďo. To je hustá maketa. Oni už tady mají maketu, jak to bude vypadat. Já vám to osvítím, abyste to viděli víc. Pěkné. Pěkné, pěkné. Pomluvíme si s mistrem Karlem. I'm honored that a knight such as you takes an interest in me. The overseer sent me. You're to show me the place where the accident happened. Like I've got time to spare to show you round. He should have done it himself. Why do you want to know, anyway? Because of the Talmberg stone. If they really are delivering poor quality material, then there should be consequences. I'd be interested in what kind. But I'm guessing the overseer likes the idea of cheaper stone, right? And have you noticed anything else going on? Of course. It's a construction site. Things are always going wrong. The men are always complaining and the work isn't being done fast enough. So it's just like any other building work? Essentially, yes. Occasionally someone brings in bad wood or a man cuts off his thumb and blames it on a bad omen. And then there's all these rumors going round. I'd be interested to know what the men talk about. Who's been stealing, which men from the monastery go to visit women, how the work's going, normal things. It's only the talk about the curse that's not in the normal run of things. And then there's that devil's skull they dug up. You talked about the devil's skull? I did. They say it was found in the hole dug for the foundation of the scaffold. They moved it so it would do its harm elsewhere. But I wasn't there to see it, so I don't know. And who might know more? Shouldn't you be investigating the stone? Leszek's in charge of the scaffolding, so ask him if you really have to know. He might tell you something. Who's stealing? Could someone be stealing the stone? According to the rumors, everyone, from the abbot and the custodian down to the lowest laborer. It's like with whores and dice. There's no protection against slander.
And something gets lost here and there, that's true. But nobody stole any stone. There wouldn't be any left if every man here started helping himself, would there? Tak mi ukaž, že tam Where's nebyla the scene of the stala. A accident? ukaž mi tu čertí lepku. It Nech didn't ty happen vidět. on the main site. It was at the Nasadím si na outbuilding hlavu next to a the budu s ní church, strašit right under the lidi. long stairs before the entrance door. Ask my assistant who's in charge there. You'll easily recognize him. He dresses up like he owns the place. Tak on mi to neukáže, jo. Hledej stopy. Co ukazuje mapa? P. Vykopej. Jo, vyptej se liška na vykopanou lepku. Tady, podívej se po nějakých stopách. Mě zajímá nejdřív ta lepka. Tady má ještě jednu maketu, ale to se mi asi nějak nepovedla. A nebo je náhradní, když se jim tam ta rozbila. Aha, tady nemám líst. Tak dáme jinam. Aha, ale... Kde to je? Ukazoval, kde to bylo tady v té věži. B. To budou tam ty škrabáci. Tady ten možná mi to řekne. Nebo ten vedle. Jesus Christ be praised. Did you see the accident that happened here? I didn't see it. I was down at the bottom and I heard something rumble and then screams. I ran up and helped to carry him out. Did you notice anything suspicious? When they left, there was a terrible stench. We were being punished for digging up that skull. Did you see the accident that happened here? I didn't see it. I was down at the bottom and I heard something rumble and then screams. I ran up and helped to carry him out. Did you notice anything suspicious? Like what? A lot of people came down to see what was happening. Even a butcher dripping with blood wouldn't have attracted any attention in that mob. Tak zkusíme druhýho. Ale co tady šlapeš zelí, prosím tě. Já tady nějaký magor. Ještě ptáme tohle kameníka. I hope I can be of help to you, Knight. Did you see the accident that happened here? Jestli tu nevodu, co I se didn't stalo? see it. I was down at the Škodná bottom and I výpověď, heard co se something domluvili. rumble and then Hajdule. screams. I ran up and helped to carry him out. Did you notice anything suspicious? Like what? A lot of people came down to see what was happening. Even a butcher dripping with blood wouldn't have attracted any attention in that mob. Tak, teďkon bych se zeptal toho páprdy tady znova, to by mohl něco říct.
Řekni mi něco. Can you tell me something about the poor wretch with the broken head? Yadek, he was a decent person. You could rely on him. He was honest, went to church. Vyšetřuju to asi, ne? Why do you want to know? Did he have any enemies? Somebody who would want to... Kill him? You think someone threw that stone block on his head? If you're looking for the culprit, then have a look at the stone. Who's in charge of the place where the accident happened? Me. I watch over everything here, and when necessary, I go to see my master. He is kept busy enough with the construction of the church. And are you responsible for checking the stone? Yes. We tested what load they could handle and how much they crumbled during dressing. But some of them must have been more weathered than we thought. Where were you when it happened? I'm not even sure. Somewhere else. I ran over when I heard the screaming, and they were already taking him away. Did you notice anything suspicious? No, I didn't. These things happen with great building works. It wasn't the first time, and God forgive me for saying it, but it won't be the last. Tam se pojďme podívat. Zatím jsme se moc nepohli. Asi je to... Tam se pojďme pojít dovnitř. Se nás tam pustí ovšem. Dáme to velmi těžké. Musíme to obejít. Jo, doufám, že si nerozbiju hubu tady. Z takovéhle vešky se padá jenom jednou. Jule. Bobřík odvahy. Ne, nepadej. Prosím, kámo. Ne, nepadej. Nepadej. Opovaž se spadnout, zabiju tě. Ještě dorazím ještě, si spadneš. Podle mě slezu jinam, než jsem vylez. Mám tady ten pocit, jestli jsem si to ovšem. Teď to nikam nevede. Jo, tady.
Tak. Co to tady je? Posvítíme si na to. Jo, aha, to je moje ruka na žebříku. Ale už začíná být noc. Zatím jsem to moc nevyšetřil. Nechtěl bych stavit tady to vlašení. Tak jsem myslel, že mi to někam donese a nikam mi to nedoneslo. Tak jsem si aspoň vyzkoušel lezení po lešení, když už si vývojáři s tím dali takové práce. Tak budeme asi chrápat a zítra budeme zkoumat dál. Lezu tady opatovi do postele. What the hell? No jo, poser se. Mě tam nepustí. Aha, to bylo tady. Tak. Vstávej, už je ráno. No ráno, možná už je poledne, kolik je? 9:47, no takový normálně jako vstávám po víkendu, no. Tak. Budeme se podívat zpátky na to staveniště. Sure enough. Golf millstones will grind you down eventually. Řeknou mi něco tady ty dva. Hey! No, řvou jak kokoti. A co tady? Tady taky nemůžu, se mám vstup zakázán. Člověk má vždycky zakázán vstup tam, kde se něco stalo, aby nemohl přijít na to, že se tam něco posralo. Ale já nemám paklíče a nevím ani paklíčovat, takže jsem v prdeli celkem. Tady, hele, to je něco. Ale to je jenom kus dřeva. Víte co? Já to tady zatím... To stojící kámo. Tady se leška na vykopanou lebku. Lešek, kde pak máme leška? Kameník.
Lešek tady. What the hell are you doing? Chci si s tebou popovídat, co bych asi dělal. Zastav se na chvilku. Hey, watch it! Land! No to byl jiný ten lešek. A teď jsem ještě nebyl. Aha. Tak mě oprcávají ty kameny. Já jsem viděl, že mi to napsal Lešek, není to ten. To je Lešek. Good day to you. Ty jsi našel tu lapku čerta, mám se ho fakt to zeptat. Tak... I heard you found something. It's true. I dug it up during work. I then ran away with it and got rid of it so the others wouldn't see. But rumours spread anyway. And what was it that nobody was supposed to see? What do you think? A demon's skull. Here, on holy ground, in the middle of the monastery. But it was outside the monastery walls. Where exactly? Is there anything else there worth seeing? Nothing but scaffolding. We started digging there to set foundations for extending it. And are you sure it was a devil's skull? I know what I saw. I can recognize a human skull, and this one had horns, like the devil, besides. That thing gave off a diabolical stink. And where is it now? What did you do with it? I was taking it down to the river to throw it in, only I dropped it at the top of the slope and it rolled downhill. The devil alone knows where it ended up. I'll see if I can find it. A co dál budu jich hledat? Haha, jdeme hledat lebku. Jsem to na koni. Nepak ho máme, tady je koníček. Ahoj, hata týtlo, jedem. Tam jsme. Aha, kousek zpátky, jakoby za zeď. Tak se ukaž, čertí lebko. Jsem tam ještě v tom místě, ještě jo. Pálenka, to se hodí, sice nevím na co, ale seberu všechno, co není přibité. Tak co myslíte, bude to ve vodě? Nebo někde na cestě? Tak zkusíme prohledat tady terén.
ta lebka mohla být? Kam by se mohla skutálet? Hledej, šmudlo, hledej. Když jsem se koukal na vývoj této hry, tak tam psali, že původně tady chtěli udělat i psy, třeba že bych mohl mít svýho psa, tak tomu bych to dal najít. Na neštěstí psy neudělali, protože už prostě na to neměli prostředky ani čas. Tak prostě psy neudělali, ale už je připravil, už jako to měli v plánu, že udělají. Jenomže oni radši, než aby udělali psy, co mají úplně na hovno umělou inteligenci, tak to radši neudělají vůbec. Což se mi docela líbí jako správný přístup vývojářů. A díky tomuto přístupu, i přes některé bugy, se podařilo vytvořit, myslím si, docela dost povedenou hru. On říkal, že se mu to skutálo někam do vody, nevím teda proč to hledám nahoře, no vezmeme to tady ještě jednou od té cesty, jak to ukazuje. Zkusíme to nějak prošmejdit křížem krážem. Takže z tohohle bodu ta lebka vypadla. No, spadnou kamkoliv, do křoví, že jo. Dáme si kolik je hodin. 12, tak 16-17 hodin pojít pro korunku. Vlastně primární úkol, proč jsem sem přijel. Vyplejmím tady zatím kopřivy. No tak, já chci najít lebku čerta, to musí být hustý, já to chci vidět. Kam až ukazuje mapa? Už jsem moc. It's too deep here. Někde tady musí být. Ještě kousek dál můžu jít, aha. Už jsem z toho vylez, takže nějaký takovýhle ohromný prostor to může být. Kde by ta lebka mohla být? Co je tohle? Netvořené. Myslíte, že mi pomůže, když se rozsvítím loď? Asi moc ne, co? Účinek 0,0, nic, co se dalo čekat samozřejmě. Tak pojďme z vody, podíváme se ještě vejš. Už stejně zebali nohy v té vodě. Vezmeme nějak postupně. Zase zpátky. Chci podívat přesně na ten bod.
Jsem tady přesně na tom vodě, no, někde. Z tohohle místa. Ach jo, to pak může ta lebka být. Není to lehký úkol, ale chtěl bych ji najít. Fakt mě to zajímá. Se musím asi ještě trošku víc snažit. Tady prostě musí být. Není možný. Ten úkol přece musí nějak dohrát. Ukažte mi lebko. Teď hned tě chci najít. Prověřím to i tady. To je hajzl. To je hnůj. No. Kohoutí pírko. Pavučina. Nevím, čemu to je, ale třeba se to bude jednou hodit. Jo, ale kam to mohlo vypadnout? Blbošlapovi. Poraďte mi do chatu, kde byste to hledali. Najíme se. To je právě bod, zajímavé místo. Přímo tady na tom, přímo zde. Je to jako přivá, já už se lek, že jsem to našel. Sakra, už jsem měl radost. Kdyby tady aspoň bylo nějaké přihořívá, samá voda, bych věděl. Co mi to píše na tom zajímavém místě? Jenom zajímavé místo. Zajímavost. Ale jaká? Že by to mohlo být?
Ty brďo, to je zapeklitost. Čertová lepka. To je kámen. Co vypadá jako lepka. I can't go any further. The current could sweep me to my death. Čertu, ale potom to mi zase nasadili brouka do hlavy. A víte, co je na tom nejlepší? Že nakonec to bude úplně nějaká píčovina, už to vidím. Hele, to je nějaký člověk. Ale chci s ním mluvit. Co tam dělá? Pojďme ho sledovat. Ahoj, on zmizel. To byl dělat, tady je. Ty vole, on už to nabírá přes molo, to neumím ani já, tyjo. Čeče, neviděl jsi tady čertovou lepku, neviděl jsi něco podezřelýho nebo zajímavýho, tam si zase viděl. Co chci, zeptat se tě, jestli jsi tady neviděl něco. What the hell? What the hell, no, čertová lepka, no. Už jsem mimo, to jo. Tamhle to ukazuje nějaký prachy. Hůl, aha, tak to nejsou prachy. To je dobrý, no. Takže bychom se na to vykašlali, tady strávíme mládí. Pojedeme jinam. Ještě bychom mohli prohledat... Hele, co tady je? Ještě bychom mohli prohledat to místo nehody. Teď se dá jít někam nahoru, podíváme se tam. Nachází se na soukromém pozemku. To mi nevadí. A nic tady není. Jdeme dál. Umyjem se, byli jsme v vodě málo.
No, jdeme dál. Prostě něco přesunout na koně. Ale co? Třeba tu pálenku. No a už mi zase běžet. Je bylo to vyšetření té nehody. Někde tam. Už se tam ale musel nějak dostat. Jak by se tam mohl dostat? Jsme to tudy. Jo, tudy by to možná šlo, tam nějaký okýnko. Hey, watch it! A jo, mám se. Zajímavě tady sedí. Kámo, ty vole, tady kadíš, ne, ty vole. Si kaď dál a já to budu prozkoumat. Tady to místo nehody. Tady to není. Wow. Kam se dá tady dostat? Tak nejdřív se půjdu podívat dolů. Slez dolů. Jo, už leze. Tak, co tady najdeme zajímavého? Já jsem teď slyšel pochod, jo. Tady to vede ven. A tady to vede ještě dolů. Wow. Hezky. Nezdej tady vykopat hrob, když je tady křížek, že bych tady našel nějaký důkazy. Miska jeskyně sebrat, ale proč, to nevím. Čemu mi to bude? Se neměl spíš do ní něco dát. Co další misky? No. Šbán. Si zapálím si loď. Nic zajímavého tady. Ždíř. Beřevan. Kam to vede? Jak jsem se tady seknul. Dobrý. A nic, tak jdeme zpátky, jdeme nahoru. To je žebřík jak sviň. Víš, takový žebříkoschod. Žebříkoschod. Tady to bude zase dolů. Zase se tam jdeme podívat. Bana, Cibule, mrkev, sýr si vezmeme. Mrkev a řetkev. A cibuli taky, já mám rád cibuli. Proč ne? Taky nic není zajímavého. Tak kam dál? Tady je žebřík nahoru, tak to si necháme jako další možnost. Teď to zkusíme vylízt tady. No tak musíme potom žebříku. Tady je bedna ještě. No, nemám pak klíče žádný. Ani nevím, kde je koupit. A
tady může jako sebevrah skočit dolů. A tady skočil ten šemík do té Vltavy, ale co to kecám, teď jsme na Sázavě, to je Sázava. Ale vrať se zpátky na zem, jo, kámo. Ale nikam jako podstatně jsem se nedostal. Au. Zranil jsem si nožku. Nedalo jsem byl. Tady nahoře. Ještě se tam jednou podívám. To vůbec nohy zraněný. Jsem to zapracoval. By se to dalo? Podle mě někam doběhnout opatrně. Už poběžím tady po těch hradbách. Velký prd, já se potřebuji dostat nějak do té budovy. Aha, tady to je taky, ale to mě vrací zpátky. To jsem se moc novýho nedozvěděl. Můžu se spát. Ty vole. Kulhá, to je hustý, ale. Puste mě tam. Ty vole. Musím asi dát obvaz, když krvácím, co? Pak to máme, obvaz. Já už nekrvácím, já se běhal normálně. Bylo dobrý, kdybych si nedal obvaz a krvácel. Kdyby tam měli ještě krvavou stopu za mnou. Pojedeme radši pro tu korunku. Já jsem tady stejně byl jen tak, abych zabil čas. Kolik je hodin? No, pomalu bude. Dáme si hodinku spánku na doléčení nohou a vyrazíme na cestu.
hodinku dáme. 18, no, do 18 hodin. Hodinu spát. Akorát. Tak a teď měla být ta správná doba. Nohy se mi tam moc nevyléčily, tak možná někdy příště by měla být ta správná doba na vyzvednutí té korunky. To je kousek. Výborně, mistře, všechno. Máte to pro mě hotové. What about the crown? Is it finished? I'm a man of my word. Of course it's finished. Výborně. Here you have it. Thank the Lord you found that Moldavite. It wouldn't be the same without To it. se mě potěšili, kamarádi. Teď můžeme za Štěpánkou všechno předat. Kde pak to máme? Až tamhle, Tamberg, tak jedem. A dorazil jsem teda v noci. Tak to jdeme odevzdat. Už to švaktá tady? Na mě se zavírají bránu, jo, to se divím. Pozor paní, ať vás neporazím. Nemám povinný ručení. Watch what you're doing! There's people walking here! Takže, jestli pak ještě pánka vzhůru, bych řekl, že bude spinkat v tuhle denní dobu. No, to je jasný, že spí. Tak já bych měl taky někde přespat. Mně stačí obyčejný lůžko, já nemusím jim líst do komnat. Ale, když už jsem tady, taky do těch komnat vlezu a vyspím se tam. Když už, tak už. Vylezu do nějaký místnosti. Welcome, Henry. Tady je ještě I'm glad pánka. you're here. Výborně. The Lord be praised. What's on your mind?
I brought the roan, my lady. That's wonderful. There weren't any problems with it, I hope. Nothing too serious. He's a little wild, but I was able to handle him in the end. Well, that won't do. Sophie can't have some wild horse at her wedding starting a stampede. Ten kůň byl trošku. Když se mu zaspívá, tak se sklíní, to je pravda. But I've learnt a trick. If you sing to him, he calms down. You sang to a horse? Jo, zpíval jsem It's quite true, I'm afraid. Skákal. I sang to a horse. Well, then you'll have to sing something to me, too. My lady, I don't know if I... So I know how to calm down that roan. Go ahead, sing. Horses come roaming in the merry month of May to graze in the shade of the apple tree there. The first one is brown and the second is grey. Which shall I ride to, my maiden so fair? Oh, how beautiful! I'm not surprised the horse calmed down after hearing such a lovely voice. Anyway, I'll think about what to do with the roan. But thank you, Henry. Tak, korunku. I brought you the crown from the master engraver. Henry, you are a gem. Look at that moldavite. Isn't it wonderful? Taky jsem kvůli němu musel pobít 2 labky. So, what's next? A poslední je to víno, který jsem musel vyžebrat. Wonderful, wonderful. No wedding is complete without good wine. Find somewhere here to put it down. I'll send for a servant to bring it later. I hope you had no problems acquiring it. Řekněme, že u kupce mu v teprve. Tak jako pochlubím se, že to nebylo snadné. Let's just say that when I got to the merchant, my task had only just begun. But you were able to handle it. No. Thank you so much, Henry. What can I do for you, my lady? Nothing. You've done enough. And now I'd like to reward you. That's not necessary, my lady. You taking the time to see me is reward enough. Come now, Henry. No need for such modesty. I appreciate everything you've done for me, as well as your company. And there's something I'd like to give you. This shirt was my father's. He was built very much like you. Broad shoulders, strong chest. It should fit you just right. But I can't accept this. Ale jo, můžeš to přijmout. It's too valuable. To a nebuď blbej. It's too valuable to be left to the mercy of moths. It doesn't fit my husband well. No takže vlastně chceš se zbavit, že jo? What's more, takže v pohodě jako. If you were to leave us again, I'd like you to have something to remember me by, so you don't forget me. I could never forget you, my lady. Well then, won't you try it on at least? What? Right now? Why not? Určitě. Don't worry, I won't look. I'll turn my back. Já se nestydím. And what if your husband comes in? He won't. Neither will anyone else. All right then. I feel truly blessed to have you here. So long I yearned for young company. I really feel God heard my prayers and sent you to me. I'm ready. Hezky. Now you do look handsome. As fine as any gentleman. When I was a little girl, there were always lots of other children around and young men and women of the court. It was so merry. I always hoped it would be like that when I was grown up too. But it was not God's plan. You and Sir Divish had no children? No. No, alas, we were not blessed. Twice I was with child, but they did not live. And now I fear there's no hope for me. My lady. A mezi nimi se vytvořilo silné pouto. Ty kurevník. Forgive me, my lady. I shouldn't have. I don't mind. A Jelen to všechno viděl a pak to naprášil.
Ale nohy furt nemám zdraví. A tu košili nemám na sobě. Tak co budeme dělat dál za quest? Já jsem se vlastně prospat pořádně, aby se uzdravili nohy. Zkusíme najít nějakou volnou postel. A je volná postel, tady si zdřímnem. Co nejvíc to jde. Ne, tak dáme třeba do 8. Dáme do 8. I've warned you, you've no business here. Now you're for it. This definitely won't come cheap. You'll learn crime doesn't pay. Tak vykecáme se z toho. Just my luck. Look, I can't tell you anymore. The fate of the whole empire hangs in the balance between King Wenceslas and King Sigismund. High politics, you know? Not a peep to anyone. You'd make a stuffed bird laugh. But that won't help you much. Oh well, what can I do? Here you are. You've purged yourself before the law, but I'll be keeping an eye on you. You can be sure of that. Surrender. You're under arrest for breaking the law. Už zase. Ses neposral, dětku. A to ani nevíš, že jsem tě opíchal ženu, vole. Se vyspíme tady. Myslíte, že mi tady taky chytěj? Risknu to, jo? A víte, proč mě chytěj? Protože jsem s loučí v ruce. Máme takhle. I told you to clear off, and I was deadly serious about it. Well, you won't forget this in a hurry, because it'll take a nice pile of coin to fix it. All right, that's enough. Maybe you didn't realise, but I'm in the service of the Lord of Ratai. So you better keep that in mind. Sure. And you think that makes you above the law? Think again. All right. Here you are. All right. Just make sure it doesn't happen again. Surrender. You'll have to answer for your law-breaking. Hey, watch it. I remember you. Down. Aspoň se mi uzdravily nohy, aspoň. Tak musím být, že pomalu abych si zase hned nezranil. Takže se podíváme, co máme za úkoly. To nejradši bych jim štípnul koně, co máme takový hnusný. A nemůžu ani. Co jsme se podívali za Tereskou? Podíváme se za Tereskou. Tereska bydlí. Tady. Ne, sázela tady. Ratajský mlýn. Debile. Kdo je debil? Ty seš debil.
Kde byl debil v elektrárně? Stravoval tam boty v ráně. Tak nechá se Tereska zase pozvat někam na rande? Košele od Štěpánky. Se mohl nějak pěkně oblíknout, když jdu na rande tady. Takhle stačí košele. To je lepší. Ahoj. Ahoj Teresko. Tak se umeju, no. Teresko. Tereska se zacyklila trošku. Chvilku. What the hell are you doing? Nekonečně. How about another little outing with me? You never give up, do you? That would be great. Only not just now. Come and see me in a day or two. Co teď? Tereska ještě nechce na rande. Máme nějaký jiný úkol. Máme tady pomstu. Doupě zmí bych vyřešil. Nějaký hlavní úkol, ať se to trošku jako pohne. Máme zase rychlé cestování. Tak. Tak. Teď musíme nějak vykoumat, jak se tam do toho tábora dostat a nezemřít. Už jsme daleko od tábora. Ještě kousek, ještě bych to... Nechodil bych tam předem, ale nějak bych je sledoval z dálky, jaká je situace. Je taková strategie opatrná. Jako já vždycky plánuju opatrnou strategii a pak mi se ní zabijou, jako jo, ale aspoň se o to snažím, že jo. Takže... Víte někde nějaký tábor? Všech tady měl nechat koně a jít pěšky. A vzhledem k tomu, že už nejdu na rande, že nejsem na rande, tak se zase všechno na sebe navleču. Víte co, jistota je jistota, ještě štít. Oni nápadně. Tamhle něco vidím.
Je tam nějaký pohyb. Dáme vidím. Budeme to opatrně zpozdálí sledovat. Aha, to je dřevorovický tábor. To ještě nejsou ty nepřátelé. Co? Teď kam? Nevím, tady pokračoval tady po cestě. Sakra. Najdi tábor lapků, no vám se to řekne. Najdi tábor lapků. Že bych si měl asi pokecat s těma domorcema, dřevorobcema, ne? Jsem tam toho vyspovídat. Dřevorubec. Já bych jel na sever. Furt rovně bych jel. Zkusíme to. Okrejt mapu. A uvidíme. A budeme chytřejší. Tady je nějaký baráček, ale už je rozpadlej. To je ono, to je ta cesta, tam mi tam dovede. Veď mě dál, cesto má, veď mě dál, vždyť i já. Tam, kde končíš, chtěl bych dojít, veď mě dál, cesto má. To mám za zajímavost. Nějaký páprděl. Ahoj páprděl. Musí být poblíž někde. Ten tábor.
Stýlej se velmi. Tak mi připomíná Monkeyho Islanda, jak jsem bloudil na Dinkyho ostrově, úplně na konci hry. A přes křižovatku pokračuji rovně až k táboru. Křižovatku rovně. Stůj. No ten toho má u sebe. Oprdele, kumáji! Na basovek. Bylo 2 na 1, jo, parchanti, skurvený. Tak to není moc dobrý. A pak se nám to uložilo. Cože, u písaře? Co si děláte srandu? Kvůli těm debilům. Co? Povím tím kvůli těm debilům. Že mě nechali vyspat. U nich. Pojď ven.
Good health to you. What about the crown? Is it finished? I seem to recall telling you exactly when the crown will be finished, and that time isn't yet. Vole, jde na prd. Všechno přišlo vnívat, všechno, co jsem dělal. Přijďte, proč jsem tam hledal tu lepku, abych posunul ten čas. Takže teď je 19, 24 hodin potřebuji někde zabít. Tak co teď? Jaký úkol ještě můžeme udělat? Půjdeme se učit číst a je to. Přesíme tady do rána. May the Lord watch over you, Henry. Good health to you, Henry. Není hospoda. Ne. Slyším mluvit lidi a nikoho nevidím. Proč se nedá přespat v hostinci? Greetings, Henry. Musíme najít toho písaře, on byl někde nahoře. Ale kousek odsaď. Tak, pak je ten písař. Na blbou stranu, tady v té chalupě. Když písař bude spát, tak se s ním, a on mě pustí dovnitř, on je hodnej. Dobrý den. Vím, že je pozdě, ale já jsem byl celý den... Welcome, Henry. To je rychtář. A pokecáme s rychtářem, co je novýho. I'm honored that a knight such as you takes an interest in me. The parish priest here in Ujis, he's a peculiar sort of cleric. I noticed he's quite handy with a sword. He is indeed. He's as hard as nails. More than once he's intervened in a brawl in the tavern and sat everyone on their arses.
He's not to be taken lightly. I doubt he acquired those skills at the seminary. You know how it goes. The nobles send their youngest sons to study for the priesthood, and our parish priest has blue blood in him. He probably learned to fight at home before he went to university. That's how it goes with those aristocrats. But I heard something happened and he was roving the world for a while. I don't know what he got up to, though. Kde pak je písař? Já nejsem u písaře nebo co? V bytě. Chci k písaři, co tam dělá ten? Henry, I'm glad you came. Kde pak je písař? Necháte mě spát? Nebo mě budete zase buzerovat? Máme do rána do 8. Tyjo, to je slejvák, že se mi ani nechce ven. Chčije a chčije. Tyjo, to je chcanec. Chce někam zalít do knajpy a jdem v knajpě. Já to se vlastně učit číst jsem se chtěl. Já myslím, že tady je písař. Šezuru. Vypadá, že jo. Už je tady písař. I hope I can be of help to you, Knight. God save you, Henry. I've read the book. Wonderful. So tell me, what have you learned? There was something about some fellow and a goose. Ah, well, the main thing is you've managed to read the book. The rest is just practice. Welcome, Henry. Only through a careful reading will you uncover the real meaning of the text. No book is written on a mere whim and without purpose. Like I told you, books are valuable. And the words that you place in them ought to be no less so. Does that mean that I can read then? Yes, you have the foundation. Remember, my boy, the pen is mightier than the sword. To fully learn your way around words will take a lot more reading yet. Now we'll move on to the second lesson, which will be much harder. Many books are written in Latin, the language of erudite and religious men. If you really want to be able to read, there's no getting away from Latin. There's a book on the table with some text. Read it and then come back. You need not understand it, but you should master the letters. I only just managed the fable about the goose, and now you're asking me to tackle Latin. You're a clever lad. You'll manage. A kde mám si tu knížku v té latině? Tak ona nebude... To o té huse. How are you, Henry? Henry's come to see us. Umsul est libre tam marsu
ut nox ac aliqua aprete prosis libri angisvic smut orgasmus erato oral esta papuči velekněz plurama dicit. I read the page. So tell me, Distrupule, what's written there? Falus tam nebylo, malus taky ne, a fetus tam taky, humus nulus. Ani jedna tam nebyla snadno, počkej. Humus tam nebylo. Tohle by tam mohlo být. Nullus est liber tam malus, ut non alique parte prosit. Good heavens! Don't tell me you haven't had lessons before. Excellent. Well, there's nothing more I can teach you. Congratulations. You can go and be ordained right away. Thank you, Domine. I'm feeling a lot wiser. Tak. Co úkoly? Dluhy se mají platit. Tak to mám hotový, tak umím číst, no. Tak uděláme znova tu žofijnou svatbu, no. Musíme se hodit zpátky zase. Na Sázavu. Aha, on se nemůže cestovat. A posud jo. Jo, odsud jo. Takže máme 13 hodin, tak třeba já spal tak 5 hodin. Bych mohl něco sníst. Spát 5 hodin, čili do nějakých 18. Tak.
A zase chčije a chčije. Pěkně, pěkně. Jde projet nebo co? Sakryš. Tady zase, jo, tady to jde projet. No tak. To se řekne ukřoví, no jasně, to se dá očekat. Tak. Tady vončil jsem tady. I'm honored that a knight such as you takes an interest in me. What about the crown? Is it finished? I'm a man of my word. Of course it's finished. Here you have it. Thank the Lord you found that Moldavite. It wouldn't be the same without it. Tak si to dám se štěpánkou ještě jednou, kdo to neviděl, tak to aspoň uvidí, nebude brečet, já jsem to neviděl, prostě, že jo. Když jste to viděli, tak se podíváte ještě jednou. To bylo, Štěpánka je tady nahoře, v Tamberku, Tamberg. Vím jedno, nechodí tam spát, leze to moc do peněz. Kde má ten kůň hlavu, tyjo? Tady. Musíme pořídit nějaký blikačky na toho koně, tyjo. Tady ten parchant se mi dal pokutu. Pust mě, jdu za Štěpánkou. Zavřu dveře za sebou, tak. Vším, co bude následovat. The Lord be praised. What's on your mind? I brought the roan, my lady. That's wonderful. There weren't any problems with it, I hope. Nothing too serious.
He's a little wild, but I was able to handle him in the end. Well, that won't do. Sophie can't have some wild horse at her wedding starting a stampede. But I've learnt a trick. If you sing to him, he calms down. You sang to a horse? It's quite true, I'm afraid. I sang to a horse. Well, then you'll have to sing something to me, too. My lady, I don't know if I... So I know how to calm down that roan. Go ahead, sing. Two horses come roaming in the merry month of May, to graze in the shade of the apple tree there. The first one is brown and the second is grey. Which shall I ride to, my maiden so fair? Oh, how beautiful! I'm not surprised the horse calmed down after hearing such a lovely voice. Anyway, I'll think about what to do with the roan. But thank you, Henry. I brought you the crown from the master engraver. Henry, you are a gem. Look at that Moldavite. Isn't it wonderful? Sophie will look like an angel. So what's next? I brought the wine. Wonderful, wonderful. No wedding is complete without good wine. Find somewhere here to put it down. I'll send for a servant to bring it later. I hope you had no problems acquiring it. Let's just say that when I got to the merchant, my task had only just begun. But you were able to handle it. Thank you so much, Henry. What can I do for you, my lady? Nothing. You've done enough. And now I'd like to reward you. That's not necessary, my lady. You taking the time to see me is reward enough. Come now, Henry. No need for such modesty. I appreciate everything you've done for me, as well as your company. And there's something I'd like to give you. This shirt was my father's. He was built very much like you. Broad shoulders, strong chest. It should fit you just right. But I can't accept this. It's too valuable. It's too valuable to be left to the mercy of moths. It doesn't fit my husband well, and I've no one else to give it to. What's more, if you were to leave us again, I'd like you to have something to remember me by, so you don't forget me. I could never forget you, my lady. Well then, won't you try it on at least? What, right now? Why not? Don't worry, I won't look. I'll turn my back. And what if your husband comes in? He won't. Neither will anyone else.